Kamura přiletěl a zase odletí zpátky pěším. Takže zkusíme to z téhle strany, aby kůň byl co nejvíce testován a zkoušen vlastně jak. Kutuj, zůstaň. A v tuhle tu chvíli můžeme říci, že orel opravdu to zvládá velice dobře. No a teď zkusím. Tak, Míra, pojď. Míra, Mirečku, pojď, hop. Míra, tak pojď. Míra, pojď. Ne, doslova. No, dostala se tam. Projde pěšky, veď Míro, pojď tady. Sebr drobeček, pojď sem zpátky a pod koněm. Čup, tam utíkej. Tak. A Míro, poleď, ale. Poleď. Až za koněm. Víte, že ti orly ono přiletí, se zopne odměnu. A vidíte, že kůň opět leží a dravec sedí.